Zázračných zbraní třetí říše toho bylo jinak napsáno skutečně mnoho. Jedno mají však společné. I když se o nich nacisté slibovali zásadní zvrat v poměru sil na bojištích, nikdy se tak nestalo. Jednou z méně známých tzv. Wunderwaffen byl i D. Glocke. Na němž pracovali nacističtí vědci na základně rýse v Polsku v roce 1942. Diskuze o Dígloké se naplno rozproudila, když spisovatel a novinář Igor Vitkovský publikoval práci nazvanou Pravda o zázračné zbraní v roce 2000, kde píše o jedné z nacistických zbraní, která měla být tajným trumfem Třetí říše. Podle Vytkovského měli nacističtí věci v úmyslu mimo jiné vytvořit antigravitační pohon. O podpoře této teorie pak měl svědčit fakt, že Dígloké měl být připevněn k zemi masivními řetězy, na projektu pak pracoval i známý raketový inženýr Hermann Obert a další známí němečtí fyzikové. d měl mít podobu masivního zvonu, který byl 2,7 metrů široký a zhruba 3,7 až 4,6 metrů vysoký. Vývoj poněkud atypické zbraně však provázely problémy, když mělo zemřít pět ze sedmi vědců pracujících na zvonu během série testů, Celé zařízení obsahovalo dva proti sobě rotující cylindry, které byly naplněny substancí na bázi rtuti fialové barvy. Tato tekutina byla nazvána Xerum 525. Zvon vydával silnou radiaci, spotřeboval enormní množství energie a měl údajně vydávat smrtící paprsky. D. měl být smrtící dosah 150 až 200 metrů, kdy od něho hrozilo bezprostřední nebezpečí. Lidé tak měli umírat trýznivou formou smrti, jako například zmrazením krve v oběhovém systému či rozkladem tkání. To už ale zní pro běžného člověka spíše jako z říše science fiction. Dieglocke tak byl na rozdíl od ostatních reálných nacistických zbraní zařízením mýtizovaným. Nemáme jistotu, zda opravdu v té formě, jak byl popsán Vitkovským, skutečně existoval. Pokud ano, tak nacisté stejně s největší pravděpodobností nenasadili a jeho účinky spíš byly nadsazeny.